Nová Goodyear Eagle F1 Asymmetric 6. Připravena na všechno. Čau, sleduješ další Lukáš Káru a se mnou je tady Olda, já tě zdravím. Čau. Čau. Co si nám to přivez za káru? Takže je to 2020 Dodge Challenger SRT Hellcat Red Eye White Body. Je to super asi krátký název. Super krátký název. Má to 797 koní, 959 Nm. Myslím, že to má 808 koní, ne? V Česku tomu říkají 808. Horsepower versus koňská síla. Je to 6,2 litr, 2,7 litrový kompresor. Vlastně ten Red Eye má díly skoro všechny z Démona, akorát, že to jezdí na normální benzín, závodní. Půjdeme postupně vlastně po tom názvu toho auta, takže SRT, to je zkrátka Racing Technology, jasný, Hellcat. Hellcat, vlastně kočka z pekla, když to takhle řekneme. A je to hlavně ten motor s tím kompresorem. Vlastně ten motor s tím kompresorem, přesně tak. A to Red Eye je vlastně jenom červený oko, který tomu vlastně přidává dalších ještě 90, nebo teda v Česku 100 koní. Kde si to auto koupil, jak dlouho máš? Koupil jsem to v auto z dovozu, měli to tam na komisi na prodej. Mělo to asi 1000 km najeto, teďka to má něco málo přes 2700 a mám to tak půl, tři čtvrtě roku. Hledal jsi to nějak, nebo jako na tebe tady to zrovna vykouklo, řekl jsi dobrá koupě? Já asi od 16 ty Hellcaty absolutně miluju. Když jsem na to už trochu měl peníze, tak jsem se koukal na internet, na sportovní vozy. Tohle to mě hrozně jako zaujalo tam. Byla ještě nějaká jiná varianta? Nebo i ten Red Eye prostě musel být? Koukal jsem se na normální Hellcaty, ten Red Eye pro mě nebyl důležitý a pak když jsem vlastně zjistil, že nějaký Red Eye tady na prodej vůbec je, tak jsem o tom měl jako větší zájem, že to je zase prostě volevo něco jiného. Takže jsem se vlastně rozhodl takhle. No. Samozřejmě dostaneme se i za volant, ale když jsme ještě teďka venku, jak to funguje? Jak bys to jako popsal? Je to hrozný mazec, přestane to gumovat kolem 80-100 km za hodinu, pak se to teprve jako nějak rozjede. Jsou tam 305 vepředu i vzadu. Docela počkej, dobrý. Ty máš 305 vepředu? 305 vepředu, taky. Ty krávo, dá se to řídit? Jsou tam Pirelli P-Zera, poměrně dobrá letní guma a prostě z té nuly jako se vůbec nerozjedeš. Dal jsem ještě dozadu nějaký závaží, dal jsem tam 60 kilo, aby jsem si jako trochu pomohl, takže takhle to tady máme. Je to nějakých 60 kilčo, no. No, ale asi to nepomůže. A zkoušel jsi jako, jestli to něco dělá teda, nebo? Zkoušel jsem a jako nějaký rozdíl jsem se jako nepocitoval. Vím, že jako to, co to údajně dělá na drag stripu, to určitě neudělá tady, ale nějaký z 0 na 100 by to mělo dávat teoreticky za 3,5, čtvrt míle 10,2. Jaký bylo první usednutí do tady toho auta? Že očekávám, že mi řekneš právě jednu věc, která na mě taky působí, tak? Je to hrozně jakoby dlouhý, jo. Široký, masivní. Ta kapota je prostě extrémně dlouhá. A po prvním zrychlení, jako musím, že jsem se slušně klepal. A klepu se doteď. Detailery, šampóny, vosky, utěrky, kyblíky, ale taky zesíky, subwoofry, repráky a tlumící a montážní materiál. To všechno a mnohem více než na CarMedia.cz. Největší profíci na mytí a ozvučení aut. Užij si z nuly na pade. Thank you.
odpovědej. Jo, tohle bude lepší. Hele, tak z nuly na pade 2,44. Mm. A na 100 4,95. To není vůbec dobrý teda. Věřím, že to zvládneš líp, no. Ale jako nemáme prostě úplně teplo. Tak můžeš si tam ještě zaline lokovat, veď, trošku, jako jestli chceš. Tak jo. Nebo záleží na tobě, samozřejmě. Zabalíš no, právě, že jsou drahý, že jo, takže jako zase tady jde o to, jestli jo, to chceš jako dělat, ale... Musíme. Král, to je houpačka, ty vole. Hele, 2,36, takže byl trochu lepší. Ty vole. Ale 5,07 na kilo. Tam to prostě, tam to nedalo. Tam z té dvojky na trojku to hrabalo hodně, no. Mm-hmm. To bys dal plyně už, jestli chceš, nebo... Ale jo. No, a kilínko hezký. Jestli chceš 200, tak teď. Je to tam. A brzdí taky hezky. Hmm. Hele, a máme i čtvrt míly, která si myslím, že by mohla být tak nějak jako tak relativně povídej. Správně. A ta je 11,96. To je dobrý, ne? Určitě by fajn. Se dalo, no. Tak jako na dálnici, no. A na Kilčo 4,75. Takže pod 5. Pod 5 to dá, fajn. No, ale tak. Ale pocitově úplně jinde, jako. A 2,52 na pade, takže 2,36 bylo furt nejlepší, no. Měl jsi třeba i jako nějaký jiný želízka v ohni, který by si spořídil, nebo prostě ten Hellcatek? Pro mě ten Dodge prostě vždycky byl zajímavější než nějaký ty Mustangy, Camara. Docela mě lákal ještě ten Shelby GT500. A když to porovnám cenově, tak ten Hellcat jako vychází líp a je s tím poměrně jako víc randy, podle mě. Celkově bych se pobavil o té konfiguraci. No. Tady je tak nějak všechno, ne? Je to skoro plně vybavený a taková zvláštní věc je, že když chceš ty červený pásy, tak si je musíš vlastně připlatit, ale automaticky ti tam Dodge hází zase zpátky černý sedačky. Nemůžeš mít hnědý sedačky a červený pásy. A máme to tady. Takže? Jak to? Hele, vůbec nevíš, netuším, ne? Jak to ten člověk udělal, že to měl člověk, že ho přede mnou, ale je to tady a já jsem za to vděčný. Teď to je, hele, na Eco, úplně, na 500 koní jenom, a ono teda po té Praze, to bohatě stačí, jo. Hmm. Vidíš? Já miluju to skvíkání, to je prostě úplně nejvíc, to je, jako samozřejmě, to je ten důvod, proč tohle auto, že jo? Proč to chceš, prostě. No, jasně. Ale ty jsi hezky řekl s těma 500 koňma. Máš dva klíčky, že jo? Mám dva klíčky, mám černý, mám červený. A černý vlastně půjčíš třeba kámošovi, když to chce projet. Tam máš prostě jenom 500 koní. A ono to nejede. Já myslím, že neřekne. Ale když to někdo jako neví, tak myslím, že jako těch 500 koní jako taky slušně může překvapit. Máš vlastně 500 koní jenom na černém klíčku a červený ti dává těch plných 808, no. Ale baví mě teda, že je tam i režim eko. Nejdřív jsem si myslel, že si skoro děláš srandu, ale když jsi tady rozjel ten infotainment, tak tam opravdu bylo eko. Když to máš v tom automatickém módu, tak ti to jde do toho eko, což máš těch 500 koní a spotřebu nějakých 18-20 litrů na eko. Když to užíváš, tak pak jedeš přes 30, no. Maximálka podle techničáku 350 je to omezený. Ono to může jako ještě trochu víc, ale... Musíš mít hodně velký koule, aby si těch 350 vůbec jel. To si myslím, no, jako. Ten motor prostě potřebuje extrémně moc toho vzduchu. A vymysleli to poměrně jako zajímavě, že udělají díry vlastně do těch světel. To vypadá jako strašně krutě. Budeš tam opravdu i strčit ruku. Když ještě zapneš ty světla, tak tam je malinký Hellcat logo vlastně v tom světle, v tom otvoru. Ty jsi ještě donedávna tam měl zimáky, takže měl to jako zimáky. Celoroční auto?
Ne, vlastně zimáky 2,5 za gumu pro srandu, aby jsem si mohl učit nějaký ten drift, nějaký ten burnout a aby jsem nestáhnul tady tyhle ty letní úplně z kůže, že tyhle ty jsou tak cca za 13-15 tisíc jedna. No. Je reálný jako prostě dávat plný plyn? Nebo? Ono, jako když máš těch 800 koní, tak stačí prostě mu dát tak půl plynu a máš je to prostě tolik, že jako to fakt bohatě stačí. Jak je na tom kontrola trakce? Mám všechno na street. Ano, má s tím můžeš driftovat. Street je takové street jako polo. Je úplně, ne, street je úplně nejmenší. Jo. To je vlastně na ulici, aby se s tím dalo normálně jezdit. Pak máš geosport a máš track. Na street s tím už můžu jako driftovat. Sport tě pustí ještě víc, track tě pustí ještě víc. A to je hustý, že ten street tě jako takhle pouští teda? Ty si říkal, no, že má nějakého donuta jako si dal prostě ono, na streetu. Ono to má prostě takovej výkon, že to utrhneš i přes ten street, že jako žádná atrakce tomu jako nepomůže prostě. Takže on tě na chvíli omezí, ale pak ty na to zase šlápneš. A teda z těch zrcátek fakt je blbě vidět. A z toho auta celkově. Hmm. Tak ty po těch letech v Kanadě jsi si určitě zvyknul na ty přibližovací zrcátka, ne? Jo, jsem na to zvyklý, ale prostě na to, jak je tohoto auto velký, tak máš takhle úplně miniaturní zrcátka. Hmm. Skoro žádný zadní sklo. Jakoby za tebou, no, že? Jasně, no. Prostě je, není z toho jako úplně nejlíp vidět, no. Jsi celkem mladý kluk, můžu říct, kolik ti je? 20. No. A ty jsi strávil nějaký čas v Kanadě, hrál jsi hokej? Přesně tak, byl jsem tam od 12 let. Hrál jsem tam hokej a od nějakých 15 jsem se začal malinko vydělávat tím, že jsem prostě opravil auta, prodával je zase. Teďka vlastně kvůli covidu jsem s hokejem musel přestat. Nějak jakoby... A jak jsi kvůli covidu musel přestat s hokejem? Kanada zavřela hranice, nemohl jsem se tam vrátit do Kanady. Je takhle? Myslí. Že prostě jako lockdown je všechno možný a ztratil jsem vlastně rok, rok a půl toho hokeje. Tak jsem říkal, že to malinko změním, začnu dělat víc tě auto, začnu s tím jak prostě vydělávat. Jak se řídí v Kanadě? Hele, v Kanadě jsou o hodně širší silnice. A lidi tě na té silnici podle mě trochu víc respektujou. Mm. Jo, že tě jako pustěj, nejí tam za stolik prostě takových blbečků, který se o něco jako pokoušej. Dodržování rychlosti hodně nebo? Právě, že o hodně míň než tady v Česku. Tam jako typicky 10-15 km přes můžeš jezdit a jako nikdo tě jako nezastaví. Mm. Nejde ti pokutu. Mě se docela překvapilo, my jsme se tady bavili o tom, od kolika let tam můžeš řídit. Ale tak je to v každé provincii trochu jinak, ale v Albertě, když ti je 14, tak dostaneš jakoby learner's license, kde můžeš řídit prostě s rodičem a od 16 potom můžeš řídit sám, dostaneš tam plný řidičák. A je to omezený třeba nějakým výkonem nebo? Vůbec. Takže teoreticky, hele, táta může mít prostě takovýho Hellcata, ty do něj ve 14 nasedneš a prostě jedeš. A když se sedí vedle tebe, tak jako můžeš řídit? Pojď, můžeš řídit to. Ty jsi skončil s hokejem, vrátil jsi se do Čech a my jsme si psali, protože ty jsi mi posílal právě Hellcata, ale ještě jednoho Chargera starého, takže ty máš v plánu sem vozit starší auta, nebo jak to je? Jasně, založil jsem si firmu, která se teďka jmenuje US Classics. Prodáváme teda především americký veterány, ale budeme prodávat i nějaký novější auta taky, jako třeba tady tohle Hellcata. Budeme nabízet teda dovoz jak z Evropy, tak dovážíme i z Kanady. Takže jako na zakázku teda? Na zakázku, když prostě se někdo chce prostě něco, co nebudeme prodávat, bude chtít třeba 67 Mustanga nebo něco, tak podíváme, využijeme nějaký kontakty a dovezeme víceméně, co člověk bude chtít a zajištíme i servis toho veterána i nějakého novějšího auta. Ten Charger máš v plánu nějak už dovíst nebo? Čeká to na kontejner v Torontu už asi 3 týdny, což mě docela štve, protože ta situace s těma kontejnerama není úplně teďka nejlepší. A máš tam ještě nějaký jinačí želízka v ohni než Chargera 71? Ale mám tam 64 Cadillac Coupe de Ville. Je to lowrider, celý na vzduchu. Ty vole. 66 Chevrolet Impala, kabriolet, v kůži, vevnitř celý. Mám tam 32 Plymouta, úplně starý, fakt 90-letý auto, původní motor, všechno. Přišel jsem tam, pán to vytáhnul z garáže, šli jsme se projet. 90 let starý motor. Ty vole, to je skvělý. Jak vidíš budoucnost Dodge? Jsme se přestávali vyrábět. Tyjo, v roce 2023 úplně mají končit s Hellcatama. 5 sedmičky mají přestat dělat úplně.
do rámu mají smutek, dávat jako. Šestiválce. Prostě nepochopitelný pro mě, ale asi bohužel kvůli té době je to tak, no. Je to takový, jaký to je, no. Ale jestli jako se na něco jako v úzovkách těším, tak je to s čím elektrickým přijdou. Protože jak znám Dodge, tak asi to nebude nic normálního. Jo. Nevím, nechám se překvapit, ale stejně pro mě tato Hellcat bude vždycky zlato. A samozřejmě, to je jako. Jako jestli udělají elektrickýho Hellcat, tak asi ztratí jednoho zájemce, jednoho kupce. Tyjo, teďka jsem vlastně sem přijel za tebou to natočit. Projeli jsme se chvíli a z plný nádrží už tam mám 3/4. To je trošku smutný. Už jsem spálil 25 litrů dneska, no. Jasně, no. Mě docela bavilo, ty jsi říkal, že měřili na plný výkon, ne? Měřili to na plný výkon a bože, on to má teda dvě benzínové čerpadla už tohleto auto z Démona. Tak asi za 10-11 minut vlastně celá nádrž prdeli, no. A to je na 100 litrů? To je na 100 litrů. To je slušná nádrž. Dal by si mi taky radu na závěr, co se týká řízení třeba. Já jsem si říkal, že když jsi řídil i v té Kanadě a teďka v Čechách, tak jestli je třeba nějaký rozdíl, co by se jako mohli Češi poučit od Kanaďanů? Nevím, nechovat se prostě jak blbec, když prostě předjíždí nějaký pomalejší auto na dálnici ve 130, tak nevyset za ním, neblikat na něj, prostě chvíli počkej, protože to neubrzíš, kdyby se něco stalo vepředu, ten zabrzdil před tebou, tak do ní nabouráš. Ty jsi mi říkal, že jako sice máš 800 koňový auto, ale po dálnici bejváš klidě asi, jo? No, pojedu prostě 130, 135, je to na pohodu. A sem tam se vždycky najde nějaký blázen, který chce závodit, že jo? Ale to auto je prostě hrozně pohodlný, s tím nemusíš prostě pořád jezdit přes 200, aby si zaužil. To při dnešních cenách benzínu. To taky, no. Super, a ti děkuji, že jsi zarazil. Díky. Čau.